Trika, asi to nic neřekne, to asi ne, to asi nezná. Ale víš, co oni znají? To jak se to jmenuje? No, jak se to jmenuje? Takovou tu písničku, jak jste mi pouštěli doma, jak jste mi ukazovali, co posloucháte. Ježíš. To je taková tam hodně populární. A taky je tam hard triko, taky tam je. A to, když jsem čuměl, že znají, tak jako... Tu pistácii. Pistácii znáš, tak jasně. Juice WRLD taky znají, jasně, Eminem taky. Lil Peep toho neznají, na to už jsou moc mladí. Moc mladí, neznají. Kolika stomek? Ještě jedna. To já nevím, jak se to jmenovalo. Můžu pustit pistácii. Ty chceš pouštět pistácii? Víš, že to bude tak jasný. Tak ji pustím tady na počítači. Režim nerušit, ano. Jo, znám. No, ano, tady tu krávovinu, ano. Kterou by vůbec neměli poslouchat. Jako to je dobrý song, mě se taky líbí, ale pro děti... No ale pro děti není, jako to není song pro tebe. To není song... No to je hezký, že celá střída z nás prostý song, ale chápeš, to prostě není song pro vás. Rozumíš? Celá třída se znám. No. A ještě jedno. Jo. To je ono? Jo. Jsem to asi ani neslyšel. To je ono, jo? OK, to posloucháš. To ještě jsou Ale žijou zase poslední 3. To zpíváte ve škole? To si ty zpíval. OK. Takže generace Alfa už vyrůstá i na Kalinovi a Šínovi. OK. Dobrý, dobrý. Máme vítěze, vyhráli. Udělal slej, viď? Byl ti emo, dává ti srdíčko. Jen je rizní. Tak. Každopádně, jdem založit... Jaký bude Ne, počkej, ty kóde. Počkej, ty kóde. Poslední customku dáme, pak stačí, jo? Ale, no, nedáme customku, stop. Asi máš konec, kamaráde. Asi máš konec. No, moment. No. A ty jsi teď tady před studiem, nebo u domu? U kafe. Jo, dobře. Jo, tak čau. Tak ty už nedáš nic. Čau. Tak se rozluj s divákama, ty už končíš. Čau. Čau, tak. Už musí jít. Počkej, já ti musím odemknout. Vem si veškeré věci. No, teď jdeme hrát my, guys. Vem si veškeré věci. Budu ještě koukat na váš film. Jo, já potom tam taky dám ten Fortnite. My se k němu ještě vrátíme, pak bude ještě nějaká customka. Musíš zkusit ty stavění. No, já ti stavět nechci, Jaroušku. Nestihl si Granny, stihl si jenom Baldiho Roblox, no. Tak brávko dám taky bez tebe. Fortnite. A Fortnite si stihl. Tak se rozluč s divákama. Zamávej jim, čus, tak. Čau lidi, čau. Dejte like, dejte odběr, děkuju. Tak a já tě vyšlu, jo? Máš se prej dole jenom rozlídnout, co stojí prej tady naproti, jo? Nemůžu. Tam uvidíš tu. Tam uvidíš. To je tu Hanku. Ona je u kafečka. Tam je i mamka. Tak, já si odemknu, jo? Dole je odemknu. Mám rád prachy, kradený prachy, krvavý prachy nemají rádi. Mířenej na tebe. Volskser donatit 25 korun českých. Ach jo, už je tady jenom soky. Už mě to nebaví. Konrad Details, ten nový update, kde hraješ za koní. Do kolika budeš streamovat?
Tak, jsem tady, jsem zpátky. Jsem zpátky. Čau, ne. Tak, tohle to byl Jaroušek, dneska jsem ho teda musel tady takhle 2 hodinky pohlídat, tak jsem to rovnou takhle vzal i se streamem. Trošku si stěším mikrofon. Máme 1300 lajků, let's go, děkuju. Což by the way pro lidi, co hrajou Dead Rise, můžete hrát za koně, neironicky, fakt, tak to je hustý. Já tu hru, já možná z té hry někdy třeba udělám video na YouTube, protože já vím, že na stream se ta hra v Robloxu moc jako nehodí. Čusák, taky tě zdravím, čau. Jsme tady, ahoj, čau. Tak já zapnu v pozadí song a dáme si hru, kterou jsem dneska nehrál a u toho si budu číst váš chat. Tak, jak se vám to líbilo, že byl tady na chviličku můj bráška? Tak, já se na chvilku tady zahraju něco v klidu. Jo, dáme potom, brávko, dáme. Dáme. Soky bude mi chybět, je to frajer, až tak. Please Ome TV, no tak to asi ne. To jako asi úplně ne. Tam jako budu chodit jenom občas. Otázka, pamatuješ řezníka, to byl banger, co? Měl bangery. Bych ti mohl pomoct. To sice jo, Voxere, ale víš co, mně se jenom nelíbí, že ta hra má prostě málo hráčů, víš. Co bude po Paper, jo? Ale po Paper, jo, bych dal klidně to brávko, není problém. Není problém. Může mít ve 4 tak ven. Akorát poslouchám pistáci, fakt, posloucháš jí? Soky, ty mě ignoruješ, to není pravda, Karolínko, já jsem měl teď tady mladšího brášku, jo, takže já jsem prostě logicky jsem se mu tady musel věnovat, nesmí jsem to řečíst, klidně napiš znova otázku, není problém, jo? Co se hraje? Tady to je Paper 2, lidičky, to je Paper 2. Byl to nejlepší stream, škoda, že on tu nezůstal. No jo, no, a ty by se nešel pryč, no jistě. Třeští moje jméno, Bobo, to je tvůj brácha, mladší. Natali donatit 25 korun. Děkuju za donate, děkuju. Jdeme se psat s Bozim a Volsrem petici o navrácení Jarouška na stream. Ale já za to nemůžu. To praví Skiller a Skibidi Sigma Rizzler. Soky, měl by ses od něj učit. Jak já se od něj budu učit, dobře. Ale mám zítra natočit krátkej shortík ráno, nebo ráno budeme ještě vyplnit mobil, sakra. A bylo by dobrý to udělat ráno. No, Volxer mi poslal kód, že mu můžu dát 1000 Robuxů na jeho účet. Tak byla by to sranda, no, vidět potom, jak fakt se mu tam objeví to číslo těch 1000. Tak si jak se začal natáčet na YouTube, sledoval jsem ostatní tvůrce. Sledoval jsem ostatní streamery, sledoval jsem ostatní tvůrce a to mě prostě bavilo. Bude Fortnite, jo, potom tam ještě jednu customku dáme. Dneska už s Jarouškem byly 2, pak tam ještě taky nějakou dáme, jasňačka. Jasňačka, teď se tady pokusím udělat co největší plochu. Ako si získal okurku ve Fortniteu? Divák mi koupil Battle Pass, já ho vyexpilu. Můžu s tebou Paper, jo, ale kdyby to fungovalo, já bych byl strašně rád. Věř mi, že bych byl strašně rád, kdyby to šlo se zpátky vrátit na ty kódy, no. Jenom bohužel to nejde, no. To mě tak naštval ten vývojář. Co děláš s tou okurkou včera, cože? Pozdravíš tě prosím za Jindřiška, zdravím tě. Kolik max, brávko, nevím, kolik max, nerozumím. Bude Rivals, ale Rivals už hrál Jaroušek, ale já se ještě potom Robloxu vrátím. Takže asi jo. Asi pak ještě bude, jasně. Jo, ale i když jsem to třeba tady dneska hrál s Jarouškem, tak víceméně to hrál jenom Jaroušek, takže já si to pak s váma zahraju znova. Jo. Není problém, stačí dát lajkos a odběros, díky moc, máme za chvilku 104 200 odběratelů, děkuju. Děkuji. Ahoj, bohužel jsem nemocný, tak se brzo uzdrav. Co je tvůj nejoblíbenější youtuber? Ty kráso, ale asi nebudu jmenovat jednoho. To nejde říct, já jich sleduju hodně. Víš co, nemůžu jmenovat jednoho. Robíš soutěže celkem často. Já se musím líp sednout. Ale celkem často. Proto se vyplatí mě sledovat, mít like, mít odběr, chodit na streamy. Byl Fortnite, byl. Já se musím upravit, kam mám ten mikrofon tady tak. Počkej, dobrý. Jo, byl. Ví tvůj brácha editovat ve Fortniteu? Jako snaží se, no, ale je to pro něj těžký. Soky, seniore, okamžitě dovést Sokyho juniora.
Víš, co teďkom bude dělat Soky junior? Víš, co teďkom bude dělat Jaroušek? Domácí úkoly určitě. Určitě nějaký má. Určitě nějaký má. Mně to je úplně jasný. Takže bude dělat domácí úkoly, frér. Myslíš si, že bude koukat na stream, ale podle mě bude dělat domácí úkoly. Kolko má roku? 8. Má 8. Hej, Soky, jsem Soky. Nejsem žádný tvoje hej. Co máš raději, Ronaldo nebo Messiho? Ronalda. Soky, teraz hrám slop 3 s mým neuvěřitelným 18 rekordem. Čo ty Můžem jít ve čtvrtek Zvládneš to asi ne, no. ven. Bombardíro krokodýlo, no určitě. Ty, já jsem viděl takovej trend, já to využiju někdy na oméčko. Sakra, je po mně. Já to pak někdy musím využít na oméčko. Mně napadlo si vytisknout obrázky Bombardíro krokodýlo, trililala a prostě tady ty mýmy, vytisknout si to jako obrázky, pak přijít na omegle a dávat těm lidem otázku, jestli si radši vyberou Bombardíro krokodýlo, anebo třeba, já nevím, prostě tady ty další názvy, chápeš? Bude brávko, bude, no, určitě. Máš holku, já nemám. Jaroušek má. Top 10 Italiánů Brainrot, ano, Italiánů z Brainrot, ano. Ne, tak teď nesundal. A kde po Španělsku, ani jedno. Řekni moje jméno, Martina. Sal, ano, to je taky jeden z mýmu. Ano. 8letý a má holku. Tebe to překvapuje v dnešní době? Je ne? Spíš by tě měl překvapit, kdyby neměl. Jako v dnešní době tě něco překvapí. Budeš dneska spát na streamu? Ne, to rozhodně ne, na streamu spát dneska nebudu. Co to je za hru? To je Paper 2. Je celkem jo? Tak se prober trošku, nebo ne prober, promiň, to znělo hnusně, ale zvykej si. Znáš Alkana? Samozřejmě. Já znám jako víceméně každýho tvůrce, co se pohybuje v herních trendech a nebo dělá vertikální streamy. Bombardíny, Guzíny, ano. Ten je možná o trošku lepší než ten je možná lepší než Bombardíro krokodýlo. Do kolika bude stream? Ale streamu teprve 2,5 hodinky. Ještě plánuju si s váma zahrát znova Roblox, dáme brávko, dáme tam znova Fortnite, dáme tam taky třeba 1-2 customky ještě potom k večeru, není problém. Jo, zahraju Slop 3, jo, zahrajem tady něco. Počítači, že to budete moct hrát jenom na mobilu, tam je úplně strašná verze. Nebudete moct posílat odkaz, nevím proč. Takže už nejde přes počítač posílat odkaz. Já to na telefonu hrát nechci, to vypadá strašně. Takže jsem si prostě našel na počítači nějakou Lidl verzi. Tak jsem si tady našel nějakou Lidl verzi. Co je nejhorší youtuber? Nebudu jmenovat, řeknu asi takhle. Nejhorší youtuber je ten, co okrádá své diváky. To je za mě nejhorší youtuber. Co okrádá své diváky a dělá na streamu nebo ve videích nelegální věci. No, to je problém, no. To je problém. To jsou za mě jako tvůrci, kteří jako by neměli ty mladší sledovat. Takže ty, no právě, že já ne. Právě, že náhodou já jsem takový krásný příklad. Toho, že i když v minulosti jsem se taky občas choval jako pako a dělal jsem věci, co byly za hranou a dělal jsem špatné věci, za který jsem potom dostal i postih a byl jsem na ně potrestán, tak jsem krásný příklad toho, že tvoje minulost neurčuje tvoji budoucnost. Počkej, takhle, kde je Jára? Už šel domů. Já ho tady hlídal, dokud se nevrátila mamka. Já ho jenom na chviličku hlídal, teď už jde dělat podle mě doma nějaký úkoly, pokud má. Soky, mám nový rekord ve Slop 40. Už se zlepšuješ, vidíš to? Už se zlepšuješ a potom budeš jenom lepší a lepší. Když nemáš stream, děláš zarouškovací úkoly. Ne, já nejsem jeho rodič. Je to jenom můj brácha, to není moje zodpovědnost. Já s ním nedělám žádný úkoly.
Soky, budem lepší než ty. Jo, myslíš? Kde je tvůj brácha? Ušel domů. Ušel ten zabiják domů. Protože už se vrátila mamka, takže jde dělat domácí úkoly, pak se asi bude učit, pak bude koukat na stream. No. Jenom má rodičovskou kontrolu, takže nebude moc psát do chatu, což je dobře. A za další, zítra mu ty Robloxy aktivuju, Volksere, jo. Co se hraje? Tohle to je Paper 2. Aký zabiják, frajer, no jistě, Sparta Boslávě, hele, já fotbal nesleduju, Soky, jsi gay, nejsem gay, mám rád ženy. Nechtěl bych, viď? Já. Nikdo by nechtěl dělat úkoly. No to doufám, jo. Co já bych s tím dělal, prosím tě. On to určitě využije, on se bude kupovat hromady postav, skinů a... Mně to je úplně jasný, znám ho. Znám ho. Ajajaj. Mami. Oni mě tady Já žerou. chviličku A docela jako brutálně. Juj. Jo. Já nemám celý týden Říkám, vůbec, to je že dobrý. jo. Kolik máš level ve Fortniteu? Nevím, mám okurku, takže přes 60 něco. Za tebou je nějaká postava, já vidím za sebe, takže vím, že není. Tak, hop, dobrý, ty se s málem zabil. Počkej, já jdu dát 100%. Já už jsem naštěstí... Ne! Prčit je po mně. Co pak, Vanesko? Já už jsem naštěstí úkoly udělala a zítra píšeme písemku z češtiny, takže jsem se učila, ale už se neučím a ve čtvrtek píšeme písemku z geometrie, jo. Už stejně nevím, co bylo první věta. Prostě úkoly neučíš, učíš něco, testy, rozumím. Rozumím. Soky nedá 100%, nedám. Dneska na to nemám sílu, nedám. Ale jdem si dát Roblox. Hrál ho tady Jaroušek, já jsem si zahrál taky s váma. Jenom mám plný friendy, jo, takže se musíte připojovat přes můj profil. No nic, nedám 100%, jsem amatér, nedám. Dáme Roblox, pak dáme třeba po Robloxu na chvilku Slop 3.